Ahoj děti. Strana nadepsaná U, plný kruh, je zakončena pátým cvičením. Co máme číst? Aha, přečti sloupce. Tak se na toto cvičení připravíme interaktivním cvičením. Budeme číst společně a jenom na nulu. Pů A společně. Pusa. lu čteme společně a zase dohromady lu pa. su pa su mu la mu Výborně. Tak a teďka si slova ještě připravíme pomocí motýla. Čteme zase společně. Pů sa lu pa pa -mu. Tak, a nyní máte cvičení připravené. Přerušte si video. Ano, přečtěte samostatně a vraťte se. Ještě to pro kontrolu pro přečteme společně. Tak, držím palce. Skvělá práce. Tak ještě jednou společně. pou lu lupa su passo mu la a slova si ještě jednou, ten řádek slov, přečteme s důrazem na první slabiku. Dupneme tam hlasem. Pojďme to vyzkoušet. Pusa. Lupa. Pasu. Lámu. Klidně to s tím důrazem na první slabice. Přežeňte. Fajn. Celá strana s cvičením 5 je za námi. Gratuluji, skvělá práce!